Vítám vás, dámové a pánové, já jsem pan Nesmysl a přináším vám tedy další naše retro hraní. Tentokrát to bude Half-Life Opposing Force, což vlastně tentokrát tu hru znám, nebude to úplně pro mě novinka a nebudu si úplně tady doplňovat vzdělání v retro hraní, jako dejme tomu 11letý prcek si myslím, plus minus nějaký ten rok. Jsem hrál demo, ano, slyšíte správně, demo, ty už dneska moc neexistují, ale ono to asi úplně nevadí. No, to je jedno. Takže zhruba vím, do čeho jdu a znám Half-Life. Hrál jsem ho potom ještě asi jednou, dvakrát možná v průběhu let, ale že bych si z toho něco pamatoval, to úplně ne. Ale nemusíte se bát, i když tu hru znám, tak nepřijdete o moje zmatení, narážení do zdi, trápení, lamentování. No, prostě klasika. Prostě moje klasika, tak jak to máte rádi. A pro vás, co mě znáte a víte, o co jde, tak asi vás volba hry trošku překvapí, ale má to XY důvodů, který asi není potřeba úplně rozebírat, ale jde o to, že Half-Life má zhruba těch do 6 hodin bych to měl dohrát, což u mě znamená, že to bude 10-12 videí, takže vlastně velice krátká série, nahuštěná, plná střílení, výbuchů, mimozemšťanů a padání. Taková klasika. Ale už nebudem protahovat začátek, otevřete si studený nápoj v tomhle počasí, posaďte se a pojďme na to. Haha. Úvodní videjko, tak jak to máme u Half-Lifeu rádi. Olo, sakra, kluci. Nějaký Rambo tady? Halo? Je, ale ono to je vlastně nebudou nic moc říkat zajímavého, ono. Já si pamatuju u prvního Half-Lifeu, jak se tam jeli tím vláčkem, nebo tramvají spíš asi. Divnou tramvají, dobře. Tak to bylo takový koukej a žasni. Dneska už to úplně tolik nefunguje, dneska nám to asi trenky nevystřelí, když tady uvidíme armádní vrtulník tady prolítat kolem nás, ale pořád to má koule ta hra, pořád to má takovou atmosféru, jako letíte. Oni tady něco určitě povídají, jak v prvním Predátorovi, myslím, byla ta scéna ve vrtulníku, to červený světýlko, možná i postavičky budou podobné, přece jen prvního Ramba si nepamatuju zas tak dobře. Aspoň ne všechny ty živí, co vlastně moc dlouho živí nebyly. United States Marine Corps Special Force, no to jsme my. Super. Ale já možná, kdyby tady byly titulky, tak trošku aspoň tuším, o co jde. Ale, no. Ale jako já to neslyším, tu hru mám potichu, protože jako u všech retroher je problém se zvukem úplně vždycky. Jinak pro vás, kterým přijde, že ta hra vypadá nějak moc dobře, tak ano, není to úplně původní verze, ale je to verze, co se dá teď koupit na Steamu a... No sakra! To... Tady něco si lítá a... Proč ho poprděl a on vybouch? No. Dobře, a tak už mě... Ne, tak už mě vybouchněte, tak už mě pustíte do akce, halo. No, tentokrát nehráme za Gordona Freemana, ale za mariňáky a jdem tu mimozemskou verbež všechnu tady postřílet, aspoň doufám, že oni nepostřílejí mě. Já hraju. Co to? Proč hraju? OK, tohle si vůbec nepamatuju. Proč mi tohle děje, sakra? Haló, hro? Dobře, asi mě tady někdo zachraňuje, to tak vypadá. Jak tam po... jak tam... chodká po tom mostíku, no. No, a ono nic. Tohle si fakt vůbec nepamatuju, že bych takhle měl... ten začátek, ještě tady ty scénky. Ale jo, už hrajem. Když to zase má... takový zvláštní slajdy. Ahoj, doktore. Asi jste ho nezachránil, co? No, Shepard. Já jsem Shepard? Jak se to ovládá? Takhle se to ovládá. No, nehoda, dobrý.
To, doktore, mě to vlastně nezajímá, protože já se pak musím podívat, jestli jsou tu nějak, tady se tu zapnou titulky vůbec, já si to již nepamatuju, že by v Half-Lifeu teda byly titulky někdy. Titulky, no buď jsem slepej, a nebo navedenej, no, ale ta titulky si myslím, že tu zapnout nejdou, aspoň nikdy jsem neviděl Half-Life s titulkama. Třeba jsem divnej, ale zbraň nemám, to je taková klasika u Half-Lifeu, no. Hoši, kam ho nesete? A to je ten můj velitel, ne, z vrtulníku. A byl hustý, jak po mně vykvrátil tu hlavu, že jako, víte, F5 funguje, ale teď si něco podělá? Pejzagr. No, pušťouchy do něj tím klac, protože na ten klacík tak ostrej. Nevadí, máte někdo zbraň? Ne, ale mám vestu. Dobře. Ale, chtěl jsem říct jednu úžasnou věc. No, ta jestli je úžasná, nevím. Ale nikdy jsem nepochopil, proč v Half-Lifeu bylo quicksave na F6, když potom se tak nějak ustálo na F5 a ta F6 na quicksave mi přišla vždycky hrozně hloupá, já jsem si to přebindoval, že prostě je. A je, doktore, tady jsou dveře. Doktore, víte, že tady jsou dveře, můžete jít dveřmama. Ne. Co ho kopnul, co ho kopeš, ty hajzle, díť už. Aha. Šéfe. Já bohužel tam něco, co bych chtěl. Asi není. Dobře, rozumím. Zbraní pořád neumíme. Dáš mi svoji zbraň? Nedáš. Hej, neříkejte mi, že jsem něco podělal a nemám svoji zbraň. Šéfe, zbraň? Nechceš umřít sám, no to jsem slyšel, ale otevřeš mi to. Šéfíku. Halo, jdeš? Kde máš krk? No já vím, že jsme měli zachránit my vás a ne vy nás, ale tak co už, no, tak nějak se nám to úplně nepovedlo, my jsme nevěděli, že tady budou vrtulníci mimozemský. Já si pamatuju, jak děcko jsem si nebyl schopný přijít na to, že mám ty týpky vodit k těmhle koukačům. A fakt mi to chvilku trvalo. Tak koho pobijem? Máme hasák, jdem tady, tak říkajíc, je pobít všechny. Káš, bude to? Bude to. To jsem nebyl já. To jsem nebyl já, hro. Ale, sakra. Předpokládám, že tady budu muset něco někde udělat. Okej, co mám kde pomačkat? Já si pamatuju, tady vždycky bylo v Half-Lifeu byl trošku problém pro mě, že jsem nevěděl úplně, co jsou tlačidla a co nejsou. Co je můžu pobít? Ne, tady očividně? Ej, neříkejte mi, že se tady seknu v prvních 5 minutách hry. Jako by to šlo asi přeskočit, ale... A? Pardon, já jsem to nechtěl rozbít. Jo, já nemám baterku, já mám noční vidění, no to ne. Pak nebudu mít baterku, no asi ne. Já to noční vidění ve hrách moc... No. A teď přijdu o všechny svoje HPčka. A pojď. Tak halo. Uklíčuj ho. Dobré, tak tohle vyšlo líp, než jsem vůbec doufal. A kudy tudy já. Ten začátek v těch Half-Lifech je takový pomalej, takový rozvážnej. No takže nic pro mě. Je. Pojď ty. Zas tak, zas nechoď moc, jo? Děkuju. Halo? Hop.
No já jsem to věděl. Tady prostě hajzlovina na hajzlovině. Jo. Doufám, že to budu muset platit tady. Tohle asi vypadá, že je rozbitý. Jak... Já, náš oblíbený záporák s kufříkem. Já ani si nejsem jistý, jestli to bylo někdy pořádně vysvětlený, co to je za týpka. Protože co si tak matně pamatuju ze dvojky. Tak tam kolaboroval s mimozemštěnama. Což bylo zvláštní, ale... A nějak si vůbec moc nepamatuju, o co tam šlo. A tohle mi tenkrát přišlo mega cool, když rozbijete tu bednu, že z toho vypadnou prostě nějaký blbosti, nějaký blbince, prostě šroubováček, Walkman, sprayna, já nevím, smradlavý nohy, lepící páska, nějaký fet tady, disketa, disketa, no, to mě, no, disketa. Ježišmarja, já nechci se slaňovat dol, no a tohle bylo v tom demu, tohle si pamatuju, tohle, ty vole, halo? Tohle je dobře, nebo špatně? To je asi něco. Ježišmarja, ale jak se tady tak klouže, jak na ledě, ten pohyb, to mi trošku vadí. Přiznej, aha, musím jít tudy, jo. OK, tak jsme voják, tak máme je pobodat. No, tam můžu jít a sem můžu jít. Ne, sem jít nemůžu, rozumím. Díky hro, že jsi mi zkazila tady moje myšlenkový pochody. Nevím, to jestli ten, aha. Naschle. Jestli tady kudlička moje je lepší než hasák, ale tak sakra jsem voják, ne Gordon Freeman, nějaký hloupej vědec. Haláme se letadílko. Mě zajímalo, jestli tohle by mělo jít projít. Počkejte, zase něco vzpomněl. Haló, tam něco bouchlo. Vůbec si nejsem jistý, jestli bych tady to měl nějak zkusit jako se projít, ale... já myslím, že tenhle nápis říká ne, nezkoušej to projít. Ham? Ne, dobře, neham. Ale půjdem cestou nejmenšího odporu zatím. Doč? Bláho, ale dobře bodat tou kudličkou. No? Čam? Haló? Já ho tady bejtím, aby po mně skočil a stejně si tady ukáknu do textilu, když tady vyskočí. Ty vole, já ještě jsem nešel hrát tu penumbru, protože to... To by se děli ještě horší věci. Křehké, tak ukaž. Ale to je munice. A tam někdo je zavřený. Proč se tam upálil? Já ne? Proč? Ale já tam vidím tu zbraň. Já tam moc dobře vidím tu zbraň. Já předpokládám, že... Proč to tam mi tak svítí moc? Že nemusím procházet tudy. Přestane to něco dělat, nebo? Aha. Jo. No dobře, tak zkusíme, no. Tak uvidíme, kolik smrtí si tu dám. Dobré. Díry, prosím. Jsem rád, že jsem trefil díru. Ideálně, kdy se mi povedlo tady nějak pobodat tu elektřinu a tím ji vypnout. Je to pálí. Co tady? Je to asi jaký pálí, ale tady je zbraň. Aha, tady je něco bouchlo. Šefe? Já popravdě si myslím, že to tady musím nějak vypnout něcož. Ale... Jako... Aha.
Ještě, že tady mají ty nápisy, protože tohle bych si fakt nevšiml, že je páčka. No dobrá, tedy. A dobrý den, dobrý den. Já bych možná do příštího dílu se chtěl podívat trošku na story Half-Lifeu. Abych vám tady... Oho! Tak, seš normální spavnovat se mi do zad. Ale oni takhle umírají na dvě rány. Tam tak hustou zbraň, nebo o co tady jde, takzvaně. To... Vůbec nepamatuju, že by tyhle ty potvory umíraly takhle. Ježiš, jednoduše. Ale jako jeho bodací schopnosti mýho panduláka jsou vážně jako... Tohle bych musel jako jet asi jiný pecky, abych zvládnul takhle bodat. Počkej, musíš bodat. Jo, jako co tohle sakra je. Jestli někdo z vás umí takhle bodat, tak jako vás potkat nechci, děcka. Jako... Brden. Hele, a tady, halo? Čekej, neklouzej se. Šeprde si naživu? Hej, no, dobrý. To... Kdyby mi to aspoň chtělo dát ty titulky, ale tady poslouchat, tady... Ticho! Ticho! Ono se něco stane. Hodně štěstí přepínám, no, tak... Jo! Zlej žebřík mě zatím zranil nejvíc ze hry tady. Já vždycky ve hrách, dneska už je to celkem fajn, ale dřív ve hrách, já si pamatuju, to byla pěkná challenge, jako zvládnout, jako vylíst a slíž ze žebříku, aniž byste umřeli. Já vás vidím, hoši. Zvládnu vás obejít? Teda tohle je... Mně přijde jako šílený plýtvání municí, ale tebe obejdu. A tebe si radši střelím. Či vypadá, že se vůbec netrefuju. Ale proč ta zbraň dává vančoty, nebo mi to... Nechci jít dolů, no... Nechci jít dolů. Myslím si, že... Nechci jít dolů. Protože na tom žebříku bych umřel. Halo, je tu někdo? Dobrý den. Dobrý den, já vás... Jejeje, tak jo? Já, ta zbraň fakt vypadá, že netrefuju, ale ono asi trefuju. Ty bláho, to jsem si tu pistolku moc neužil, teda koukám. Podle mě tady někdy končilo demo. Já jsem si toho celkem... Žebříku. Proč mě ten žebřík nechtěl... Vole, to bylo hodně těsný. Aha. Zajímavé. Ale dobrý den, já vás obejdu tady. Co mi to tu děje? Rychle dolů. Jistota dvou ran. Já... To tedy ani náhodou. Teda, mám dvě zbraně a ani do jedné nemám munici, to je takové, jak to říct, takové jako... Ne, co tam při... tady... Oh bože, tam budou nějaký malý šmejdi, ne, velký šmejd, dva velký šmejdi, ty vole. Aha. No, proč jsem se lekl, když jsem na ní tady chtěl počkat? To je asi jedno. To jako... můžu? Můžu jít nahoru? Asi nemůžu, co? Ale tady můžu jít do díry. Díro, ukaž mi svá tajemství. Díra žádný tajemství nemá. Dobře. To bych čekal, že tam třeba bude aspoň, já nevím, něco, cokoliv. Něco prostě někdeš. Ale... To je podle mě se stane problém. Tak zpátky už asi nepůjdu. Aha. Tak jste normální. Pivo. Aha.
Dobře, jak chce ten žebřík, nebo? Co mám dělat, hro? Co? Hro? Halo? Pomoc? Ne. Já se nechci koupat. Ještě nejsou Vánoce. No dobře, ale... Asi jsem udělal něco špatně trošku. Protože tady nevypadá. Aha, tady tečeš. Mhm. Aha. Dobře. Super. Jo. Tak tohle bude dlouhé. Jo, čiže já to teda popnu. A co když půjdu, nepůjdu rovnou, rozumím. Tak já si počkám. Ale já mám času dost, než mi to vyplave. Já to zvládnu skočit, já to zvládnu. No, zvládnu to. Alo, hro, já čekám. Dej mi moje schůdky! Ne, neubližuj mi. Hro, buď hodná. Tady je vlastně můj schůdek. Hlavně v pomalu, v klídečku. Alo. Halo. Děkuju. Je. Mám spoustu času. Je. Pardon, já myslel, že to zvládnu. No, bože Maria. Tak blesk, jo. Jí čekat do růžku, než mi tady spadne cesta. Já už slibuju, já si ten quick save dám teďkon. Očividně jdu správně a nic jiného nedělat nejde. Tak dáme jeden quick save. Mhm. Aha, bum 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 bum. Dáme quick save. A zkusíme to nepodělat. Což bude obtížný v mém případě, ale já si velice věřím. Halo. Dám ještě jeden quick save. Halo. Děkuju. Ale fakt ten plavoucí pohyb mě absolutně... No. A najed... Aha. Halo, šéfe. Aha. Nevím, proč mi teďkon... Pán jako s kufříkem pomohl. A je zajímavý, že jde vždycky tou správnou cestou. To taky vždycky bylo takový zvláštně tajemný, že pán s kufříkem to vždycky zvládá. No do háje, blbá kyselina. Ale. A, tak halo. Já se fakt nevyskočím. Já tu munici chci. Počkejte, tak... Halo. Proč se mi nejde vyskočit? No. Zajímavé. Já potřebuji sem... Nějaký pocit, že do tohle bych měl střelit. Ne, to mi dalo moc damage. To nechci, musíme... Musíme zvládnout šetřit HPčka. Mhm. Tak, to hloupá hra. Hloupá. Nebo hloupý já, to je o úhlu pohledu. Kdo? A proč vlastně chci jít skákat tam tedy? Tady bych to měl zvládnout, ne? Měl no. Zajímavé. Co to? To a taky je tady, že ze skrčení musíte skákat. Už dneska taky, ježišmarja, není. Vy jste se museli skopit. Jo, to je můžu někam jít. Ale tohle jsem asi chtěl... Ne! Tohle jsem nechtěl ale rozbít. Hop. Volo. Přepadení. Ano, a ne... Tak seš normální. Pojď ty, krabáku. Nevím, proč jsem se netrefoval, fakt nevím. A nevím, proč jsem šel tudy, ale...
Aha. Dobře, tak tam musím asi ještě něco udělat. Tohle by mohlo bouchnout do ksichtu. O, na broky, děkuji. Tak to ne. Dobře, a co teď mám sakra dělat? Tohle se nechce pohnout. Přijde na mě zase hůka. Jo, to je to peče ze zhora, dobře. Šéfe. Proč se sakra tou pistol? Proč se to netrefuje tam, kam mířím, bože? No dobře, ale... Kde vzít a nekrást? To ještě můžu pomačkat. Podle? Ne. Něco tady můžu pomačkat? Ne? Oh, na tohle jsem se těšil, na pořádný záseky, no ale... Jako, já teoreticky tady můžu skočit nahoru. Ale teda, nevím moc, k čemu mi to bude, jo? Tom. Jako, no, to nějak nevím, čemu by mi tohle mohlo být. Tady je blesčík, jasně, rozumím, blesčík tady bleskuje. A nosím určitě i ten, či to nejde sakra s tím pohnout? To je, hej, tohle musí nějaká chyba v Matrixu, když s tím musí jít pohnout. Vždyť, aha, a proč to? Ne, dobře. Najednou to funguje. Když si řeknu, že s tím musí jít pohnout, tak najednou se to... Halo. Najednou to funguje z nějakého důvodu. Mě neznámý. Ten... Kamo? Ty za mnou? Ale děj sám, co chceš. Já tohle musím skočit. Nevím, k čemu tohle bylo úplně dobrý. Ale... No, k čemu tohle bylo dobrý. Asi spíš k ničemu, než k něčemu, ale jo... Dobře. Co je tohle? Půjdu. Ne? No, a k čemu mi tohle pomůže, že si to dám sem? No. Ne. No jako ta cesta dál tam je. Ale musím říct, z dnešního pohledu ten Half-Life už je takovej, já nevím, jako třeba jsem na to hloupej, nebo tehdy jsem myslel jinak, ale myslím si, že tyhle hádanky by mi šly dřív líp. Nebo to, že musíte jít do dřepu a ze dřepu skočit. No, jako, tady mi to možná připálí pytlík, ale HPčka mám, tak dobré. Ta závora je tady. Děkuji, procházím. Dobře. Tady, dobře, to je možná ten vláček z jedničky, tohle. Já fakt musím, no. Nemusím jít tudy, že ne, a musím, očividně. No tam asi nechci dolů. Pomoc. Já nemám rád mise v kanálech, nechci mise v kanálech. Nechci, aby mi tady něco bralo nahoru. Nevím, jestli jdu dobře, nevím, jestli je tohle dobrá cesta, špatná, ale nejsem ve vodě, já jsem spokojený. Aha. Ale tak zkusíme projít kolem, no můžem. Bum. Ale to urazilo mě, jak jsem střílel na bedně, jak byl ten malý blbeček. Já po něm střílim a ono to netrefovalo. To mě
Popravdě, jo. Jdem rozpoutat válku s nějakou rozvojovou zemí. Máme granát. Proč to je na mě tak moc zvuká? Aha, ahoj robote. Ty bláho, no, další hlavolam na obzoru. Aha, dobře. A... aha. A... jo, já tam nemůžu, dokud robot něco dělá, no tak... robote? Pomohlo ti to? Dobře, tady pan robot nebyl schopný projít bednou. Ale je to hezký, že tady, že nemáte přístup, dokud tady nějaký robotický nakladač něco dělá. Že je to takovej, já nevím, celkem taková hezká nápověda, prostě nazdít cedule, taková autentická, dává to i smysl celkem. Že prostě ne, nemůžeš tam, dokud robotický nakladač tady dělá nějaký svůj job, aby tam nerozmačkal. Tak mu uděláte cestu, no a... jo, jako... tohle je třeba hezký, tohle je strašně hezký, tohle podle mě zestárlo úplně s... ne, tam nechci, když tam není Mr. Robot. Tohle za mě zestárlo úplně jako parádně. Jo, takováhle nápověda prostě... aha. Bláho, tady mi to bude hodně ubližovat. Uhu. Teď doufám, že to odsaje a než mi to sem dá víc kyselinky. Ale jo, klesá to, klesá to. Halo, máš klesat. Klesej. Klesej. Mhm. Tak asi zas tak moc to klesat nebude. Rozumím. A co? Kudy tudy? Tady za robotem mě to asi nepustí, což? No, jasně, že ne. A... tady do dveří? Uhu, je. Yeah. Dostaneme se na povrch? O, dostaneme se na povrch. A fakt by mě zajímalo, jak mi to půjde dál, protože zatím některý... co to? Ne, to jsou tyhle prasátka. Oni jsou takový hrozně... Ne. Oni jsou sice roztomilí, ale chtějí vás tady pomečovat svojí elektřinou. Si pamatuju. A tady něco bude? Ne. Tak tam asi nechci, hro. Ale. Budu moc zovlát. Jo, počkej, ale tohle asi neskočí. Proč je taková díra? Já chápu, že to je nějaká tajná výzkumná laboratoř a tak, ale proč tady mají takovou díru do pekel, jo? To, já mám rád, když ty hry se tvářejí uvěřitelně, jo? To, jako, že to je vláček, obrovský stropy, dobrý, ale proč mají pod tím vláčkem díru prostě do pekla? Ani Satan by se za takovou díru nemusel stydět, jako? Mě zajímá, co by se stalo, když to schodil dolů. No to asi nejde, ale... no dobrý, prostě díra do pekel. Tak jako, jsem rád, že... Ne. Spadni. Jo, děkuju. Pak teď jsem se... halo, jedem. Jeď, ty šite. Han. No tak nerozumím ani prac, slečně. Ale... sektor E, surface transport level, ale proč je tady transport na povrch, no, je geniální. A tady seš mi nějaký hlasy, ty jsi ten hlas, doktore? Doktore, kdo tě honí? Tohle, pardon, doktore. Ty vole. Já jsem chtěl zachránit doktora a oni mi tady chtěli pomečovat svým laserem. A tady kladinka. Hej, ale přiznejte se. No. Vy, kdo si pamatujete, ty to přemísťování v Half-Life 2 na té bugině a na... když to není vodní skútr, co ono to bylo? Ježíš. RAF to taky ne... jak on se to jmenovalo? Bože, já jsem tak blbej. To nebyl RAF.
Byla tam bugina, tomhle uhnu, ale a... Tohle bude v pořádku, no asi jo. Co on? Ahoj. Ale, hej, tam zase někdo je. Tak jak se to jmenovalo? Raft? Ne, bugina. No prostě ten vor, na kterým jsme tam jezdili, znášedlo, ježišmarja, znášedlo, děkuji, nejsem úplnej idiot, vymaštěnej. Znášedlo. Bavilo vás to tam jezdit v Half-Life 2? Na tom, protože mě to vždycky bavilo chvilinku, když vás tam pustil, mi to přišlo mega cool. Po chvilce jsem si říkal, pane bože, proč, za co mě, halo, můžu ven, ro, můžu ven. Ro. Jo, můžu ven, děkuji. Toto? Mhm, tak si normální. Hele, a tohle je to, tohle je ta pistolka těch gardů v modrým. Že jo, modrá šichto. Co děláš? Jo, tam máš snack svůj. Ňam. Dobrý, no. Tak halo. Proč on si tam tahá své dobrůdky z automatu a tady za rohem má zlobra? To si děláš říct. Dobře, dobře on. Mhm. Ahoj kluci. Ale dobré, dobré. On vůbec není blbej, čověče, na to, že vypadá jak tatík po 8 pivech, tak jako dobře on. Dobře, fakt. Mhm. Čup, čup. Čup, čup. Čup, čup. Broka do hlavy. Čup, čup. Mhm, to není dobré. A tohle je očividně nějaká mocná zbraň. I když to tak nevypadá. Ahoj. Mhm. Kluci. Kluci, měl byste mě pustit dovnitř. Mhm, nevypadá úplně, že by to zvládnu prý. Doktor, co to? To bylo za hnusa, pane bože. Prej, doktore, nebojte, já to zvládnu. Mhm. To úplně nezvlád, no, to se dá dělat. To je tohle, to není pro mě. Neva, o, oh, security, tam budou nějaký goodiesky. A o co, že tam budu muset dovíst toho blbečka, na co si tam mohli dát ty lentilky v tom stroji. No, každopádně. Já vám děkuji za zkouknutí, dneska už to ukončíme, budu rád za každý like, koment, odběr a všechno ostatní. Napište mi určitě do komentářů, jestli jste hráli Half-Life, jestli máte rádi Half-Life a jak se vám to líbí. A uvidíme se příště, já doufám, že další díl bude velice brzo, protože přece jenom i když třeba ta haranku toho zeleného slizu mi nebyla úplně příjemná, tak ta hra celkově je pořád strašně super. A dobře, tak se zatím mějte. Čau!